Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Akční příběh, který se odvíjí na silnicích napříč Evropou. Úsměvné příhody hostů lázeňského městečka. Nebo veselohru o jednom milostném trojúhelníku. Atrakce švédského zájezdu, hostinec u kamenného stolu a nebo Čertova stěna. V sobotu večer sledujte Film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.